Vážení cestující, mezistátní vlak Supercity číslo 240 Pendolino ze směru Košice, pravidelný příjezd v 19 hodin 19 minut, přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava-Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 19 hodin 21 minutu. The International Supercity Train number 240 from Košice scheduled arrival at 7:19 p.m., which continues to Ostrava, Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 7:21 p.m. is approaching platform 2. Rychlík číslo 1119 linky R8 společnosti RadioJet ze směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 19 hodin 22 minuty přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Bohumín. Pravidelný odjezd v 19 hodin 24 minuty. Mezistátní vlak Supercity číslo 240 Pendolino ze směru Košice, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. The International Supercity Train number 240 from Košice, continuing to Praha hlavní nádraží, is approaching platform 2. Please pay attention while the train is approaching. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3348, linky S3 ve směru Studénka, pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut, bude na svém odjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Rychlík číslo 1119 linky R8 společnosti RadioJet ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Bohumín, přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Spožděný osobní vlak číslo 3348 linky S3 ve směru Studénka odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut. Stanice Ostrava hlavní nádraží. Mezistátní vlak Supercity číslo 240 Pendolino ze směru Košice. Pravidelný příjezd v 19 hodin 19 minut přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava-Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 19 hodin 21 minutu. Station Ostrava hlavní nádraží. The International Supercity Train number 240 from Košice scheduled arrival at 7:19 p.m., which continues to Ostrava, Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 7:21 p.m. has now arrived platform 2. Mezistátní vlak Supercity číslo 240 Pendolino ve směru Praha hlavní nádraží odjede od druhého nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 21 minutu. The International Supercity Train number 240 to Praha hlavní nádraží scheduled departure at 7:21 p.m. is now waiting platform 2. Mezistátní vlak Supercity číslo 240 Pendolino ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 19 hodin 21 minutu, odjede od druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup
Vlak je připraven k odjezdu. The International Supercity Train number 240, which continues to Ostrava, Svinov, Olomouc, Hlavní nádraží, Pardubice and Praha, Hlavní nádraží. Scheduled departure at 7:21 p.m. is now waiting. Platform 2. The train is ready for departure. Stanice Ostrava Hlavní nádraží. Rychlík číslo 1119 linky R8 společnosti RadioJet ze směru Brno Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 19 hodin 22 minuty přijel k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Bohumín. Pravidelný odjezd v 19 hodin 24 minuty. Přestupujte do rychlíku číslo 1119 linky R8 společnosti RadioJet směr Bohumín, který odjede od prvního nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 24 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 1119 linky R8 společnosti RadioJet ve směru Bohumín, pravidelný odjezd v 19 hodin 24 minuty odjede od prvního nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2953 linky S2 ze směru Ostrava Svinov, pravidelný příjezd v 19 hodin 30 minut přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Mosty u Jablunkova, pravidelný odjezd v 19 hodin 31 minutu. Mezistátní vlak LE číslo 1363 společnosti Leo Express ze směru Košice, pravidelný příjezd v 19 hodin 33 minuty přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc Hlavní nádraží, Pardubice Hlavní nádraží a Praha Hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 19 hodin 34 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3348 linky S3 ve směru Studénka, pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut, bude na svém odjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Osobní vlak číslo 2953 linky S2 ze směru Ostrava Svinov, který dále pokračuje ve směru Mosty u Jablunkova, přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 145 Ostravan linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha Hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 19 hodin 43 minuty přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Český Těšín a Žilina, pravidelný odjezd v 19 hodin 44 minuty. The International Eurocity Train number 145 from Praha Hlavní nádraží. Scheduled arrival at 7:43 p.m. which continues to Český Těšín and Žilina. Scheduled departure at 7:44 p.m. is approaching platform 2. Stanice Ostrava Hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 2953 linky S2 ze směru Ostrava Svinov, pravidelný příjezd v 19 hodin 30 minut přijel k prvnímu nástupišti.
Vlak dále pokračuje ve směru Mosty u Jablunkova, pravidelný odjezd v 19 hodin 31 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak LE číslo 1363 společnosti Leo Express ze směru Košice, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Rychlík číslo 1122 linky R8 společnosti RadioJet ze směru Bohumín, pravidelný příjezd v 19 hodin 36 minut přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 19 hodin 39 minut. Stanice Ostrava hlavní nádraží. Mezistátní vlak LE číslo 1363 společnosti Leo Express ze směru Košice, pravidelný příjezd v 19 hodin 33 minuty přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 19 hodin 34 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3348, linky S3 ve směru Studénka, pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Rychlík číslo 1122 linky R8 společnosti RadioJet ze směru Bohumín, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Spožděný osobní vlak číslo 3348, linky S3 ve směru Studénka, pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut, bude přistaven ke druhému nástupišti. Stanice Ostrava hlavní nádraží. Rychlík číslo 1122 linky R8 společnosti RadioJet ze směru Bohumín, pravidelný příjezd v 19 hodin 36 minut přijel k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 19 hodin 39 minut. Přestupujte do zpožděného osobního vlaku číslo 3348 linky S3 směr Studénka, který odjede od druhého nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut. Zpožděný osobní vlak číslo 3348 linky S3 ve směru Studénka odjede od druhého nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut. Rychlík číslo 1122 linky R8 společnosti RadioJet ve směru Brno hlavní nádraží odjede od prvního nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 39 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 145 Ostravan linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Český Těšín a Žilina, přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. The International Eurocity train number 145 from Praha hlavní nádraží, continuing to Český Těšín and Žilina, is approaching platform 2. Please pay attention while the train is approaching.
Spožděný osobní vlak číslo 3348 linky S3 ve směru Studénka. Pravidelný odjezd v 19 hodin 30 minut. Odjede od druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 1122 linky R8 společnosti RadioJet ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 19 hodin 39 minut. Odjede od prvního nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Ostrava hlavní nádraží. Mezistátní vlak Eurocity číslo 145 Ostravan linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 19 hodin 43 minuty přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Český Těšín a Žilina. Pravidelný odjezd v 19 hodin 44 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Station Ostrava hlavní nádraží. The International Eurocity Train number 145 from Praha hlavní nádraží. Scheduled arrival at 7:43 p.m. which continues to Český Těšín and Žilina. Scheduled departure at 7:44 p.m. has now arrived. Platform 2.